Jáček má špatnou náladu, docela často. Ano, tak nějak to bude. Zkrátka, když má Jáček špatnou náladu, snažím se ho rozveselit. Líbí se mu, když mu nosím pořádky, nebo když mu pomáhám najít ztracený otázek. A myslím si, že se mnou rád chodí do mé skrýše, odkud se díváme na hvězdy. Jáček říká, že na hvězdy se vždy lépe dívá ve dvojici. Chcete si se mnou zaspívat písničku o Jáčkovi a vzpytivých hvězdičkách? Co pak? Už je unavený, viď? Ještě není unavený. Ne, že tam zíval. Blu, dička. A teď to bude o kom? Je, na zdravíčko. Pěkně nastydla. Ano. Tak si pojďte zaspívat písničku o psání a tygrovi. Co pak si to provedla? Jo, volume. Mně se nelíbí ta písnička. Ty, si tam s tím hraješ, jo? Až přijde k nám. Zpívej. A proč jsi nespívala s Medvídkem? Ty písničky znáš?